Zdravím diváky, divačky. Dneska jsme si půjčili tady dodávku, protože jsme potřebovali přivést nábytek. Tady mají sice pobočka Tábor, my jsme ale v pobočce Budějovice. Asi ji potřebovali vyměnit, jo. Kdybyste někdo někdy potřeboval půjčit si dodávku, za mě docela jako super záležitost. My jsme si tu nepůjčovali poprvé, právě že už po několikátý. Jo, většinou mývají, že máte 3 místa takhle na sezení. Ty dodávky mají v různých velikostech, jo, mají od, tohle to je nejmenší, teda údajně, jo, že má nějakých asi 3,10 na skoro 2 metry na šířku, to samý skoro 2 metry na vejšku vevnitř, já to ukážu, jak to tam vypadá. Takhle to otevřem, jo, my jsme tím přivezli nábytek pro holku do pokoje, to bude vidět potom, až se vrátíme domů, teď už jsme se vrátili právě s dodávkou prázdnou, takže krásně vidíte, prostě půjčíte si dodávku, nevychází to draze. A co si budeme povídat, je to rozhodně lepší, než se někde někoho doprošovat nebo potom někomu něco dlužit. Prostě tady přijedete, vyřídíte formality, není to nic složitýho, auto si převezmete, no a pak ho si přivezete, vrátíte, oni to zkouknou, jestli tomu něco je nebo není. A máte hotovo. Prostě jo, takže za mě úplně pohoda. Tak já jsem mezi tím už byl vrátit klíče, zaplatit. Takže domluva s chlapama úplně parádní, prostě doporučuji, jo, pokud někdo potřebujete dodávečku, tohle to je jasná volba. Fakt jich mají hodně, říkal si 80 těch dodávek, jo, sami si dělají servis, když se něco stane, nechá se všechno vyřešit, rozumně. Takže takhle přivezenou dodávkou je vrácená a my teď teda jedeme dom, já vám tam ukážu, co jsme vlastně přivezli a co dneska budeme dělat. Jsme doma. A jsem vlastně do tohohle pokojíčku, který teď se vystěhoval postupně, tak přijde nábytek, který jsme jeli koupit. Jo, v podstatě všechno, co tu je, kromě postele, půjde pryč. Holka tu má nějaký obrázky, ale měla takovýhle komody právě už starší, co jsme kupovali před lety do bytu ještě, tak jsme si je přestěhovali sem, takže všechny nábytek bude fuč a dáme sem krásný, není novej, ale zachovali novější nábytek. Hlavně takový funkčnější. Samozřejmě se to ukážeme. Jinak v plánu je, že by měl být jeden rohový stůl tady. Tady bude normální stůl. To bude ten rohový právě na její vyrábění, malování. Normální takovýhle podobný, ten bude tady na normálně učení. Tady potom by měla být asi jedna skřínka nebo takový regálek se skřínkovej vedle skříň na šaty. A tady by mohla být další regálek a komoda. Uvidíme, jak se to sem všechno vejde. Máme ještě i další komodu, já vám teď ukážu celý ten nábytek, co vlastně jsme koupili, přivezli a co bychom sem chtěli naskládat. Jdeme se kouknout, je tady kus vedle. Takhle vypadá vlastně ta jedna menší skřínka, v uvozovkách menší, potom tady je větší skříň. Jo, my jsme to sem zatím takhle narychlo naházeli právě z té dodávky. No a tady už máme v hale připravený zbytek, já vám to rozsvítím. Něco se dostanu k vypínači, takže takhle to vypadá. Jo, jsou to takovýhle poličky různý. Tady právě další poličky, prostě paráda, spousta nábytku. Všeho všude jsem za celý tenhle ten set za 8000, což si myslím, že vůbec není špatný. Tady jsou právě ty stoly vidět, jo, tohle je ten rohovej, tohle je ten normální, zase další velká polička, takhle vypadá ta komoda. Jo, určitě si to ukážeme potom, až to v tom pokojičku bude, až to tam nějak poskládáme. Samozřejmě hned při té první největší skříně chytli záda, takže jsem trošku marný, ale zkusíme to nějak zvládnout, jo, abyste to potom i viděli, jak to bude kompletně vypadat. Myslím si, že paráda, jo, za tu cenu, prostě bezkonkurenční. Jo, hlavně je to nábytek dostupný, jo, normálně i teď se k němu dá ještě doobjednat díly, takže kdyby jsme něco vymysleli nebo chtěli dát třeba jinou rohovou skříň a podobně, tak všechno se nechá normálně koupit a není to nic moc extra drahýho. Tak jo, jdeme to tam teda postupně skládat a já vám to ukážu, jak to potom bude vypadat. Mám tu menší update, takže jsme to tady komplet vystěhovali, byla akorát ta postel. Tu stejně taky budeme do budoucna měnit, jo, protože máme z koženky a už se začíná někde drolit. Já se vám můžu poradit, nikdy nekupujte nic koženkovýho, to je takový shit. Jo, oni vám to prodají, řeknou, to je super, to vydrží. My tady máme možná čtvrtý rok, jo, tady už jsem koukal, vám to schválně ukážu, jo, už se to začíná takhle drolit. Prostě to je takový nekvalitní šmejt, to už nikdy prostě nic takového koženkovýho nekoupíme. Všechno buď jenom pravá kůže, a nebo potom textil, to vůbec nemá smysl. Nicméně, teď vlastně se ještě akorát umyli okna,
Připravuje se záclonka a my sem začneme teď stěhovat už ten nábytek. Jo, začneme tady tou skřínkou, budeme to sem dávat, jak to máme tak nějak připravený. Takže za chviličku bude další update, jak to tady už bude naplněný. Myslím si, že to nebude dlouho trvat. Máme tady docela dost práce, tak je na to. První rychlý pohled, jak ten nábytek vypadá v té místnosti. Docela to jde. Jo, my jsme přemýšleli, jestli to nevymalujeme, ale necháme to. Je to přece mlčečí dětský pokoj zatím. Tak si myslím, že to bude dobrý. Uvidíme, jestli se nám to osvědčí tady u těch dveří. Případně bychom to museli předělat, ale vypadá to dobře. Jo, všechno to vozím tady tímhle tím rublíkem. Tím jsem postavil celý barák. Ten navozil cihel, normálně všechno na dům. Je to rublík asi za 800 let tenkrát stál v nějakém Bauhausu, Baumaxu. Prostě jo, už je i prasklej tady. Vysypaly se ložiska, ale co si budem povídat, svoji službu udělal a zatím furt funguje a pořád tady doma takhle pomáhá. Jsem na ten zbytek, teď už půjdeme asi na ty stoly, tak to bude zajímavější. No a konečně se blížíme do finále. Takže máme poskládáno, ještě to není úplně top. Jo, že tady to jsme viděli před chvilkou, už si tam holka začala dávat věci, já jsem jí zastavil, říkám, ale já to musím dotočit, teď to mám hotový to video. Takže tady to přijde ještě nahoru, jo, zhruba do nějaký výšky, jak řeknu, si odměří, kolik tam chce pod tím dělat mezeru. No a tady tato police. To jsme zatím nevymysleli, takže zatím je tady položená s tím, že uvidíme, jestli by se dala tamhle vejš nebo někam jinam, jo, nevím, jestli vymyslí třeba, že bychom ji dali třeba tamhle někam, jo, uvidíme. Něco se ještě tady s tím pohraje, já musím ještě poskládat, nebo poskládat, poladit tady nějaký dvířka, dobře jsem koukal tady, že třeba to po sebe šoupe, jo, takže to musím seřídit malinko, možná i ty velký dveře, uvidíme. To už je takový dodělávání, taková hra. Takže ale takhle udělaný pokojíček na rozkám. Tý naší malý holce, tý největší, ale malý furt. No, aby byla ráda. Jo, ona fakt ráda vyrábí a mně se tohle hrozně líbilo. Právě v tom, že tady se bude moct dělat věci do té školy. A přitom tady si bude moct vyrábět, malovat. Jo, teď to vidíte, co tady všude na té stěně má ten blázen malý. Takže tímhle způsobem jsme to vyřešili. Uvidíme, jestli se to osvědčí, jako jinak ten nábytek mi přijde relativně kvalitní, docela dost, jo, že to není žádná taková ta úplně slabá dřevotříska. Sice tady ty stoly už mají něco za sebou, ale co si budeme povídat. Když by to člověk kupoval nový, tak za to dá mnohem víc peněz. Já jsem koukal tenhle stůl, když na 3000 nebo kolik jeden, jo, tak jsem to kolik toho nábytku, já jsem tady prostě koupil za těch 8000, jak jsem říkal předtím. Tak, jinak zpátky ještě k té dodávce, jak jsem s ní vlastně tady začínal. Pokud opravdu někdo potřebuje něco odvést, nebojte se tu dodávku si tam půjčit. Jo. Za mě úplně super služby, všechno řeší, když je nějaký problém, zavoláte, domluvíte se a jak jsem říkal předtím, nemusíte se nikde doprošovat a někoho přemlouvat a podobně. Takže takhle, rychlej nový pokojíček. Samozřejmě ostatní děti, když to vidí, tak chtějí taky, takže to asi není jediný, který jsem dělal, budeme postupovat dál. Díky, že koukáte a mějte se.